Zdravím všechny hráče Minecraftu. Tady hloupisy. V dnešním díle by jsem dodělal náš dům, ale mimo vás jsem udělal trošku domu a těžil jsem trošku, takže jsem si trochu udělal dům a měli bychom si dodělat střechu a to by bylo všecko, co bychom si měli udělat v dnešním dílu a přenesem si věci z našeho starého domova. A nejdřív si sem dám torčky, nebo torčky už jsem si dal, ale truhly by jsem něco mohl si dát do truhel. No tak 30 minut jsem kežil, nakežil jsem tak 300 a udělal jsem takhle dům a ještě mi zbylo trošku. Zem si naházíme nějaké věci a pak někdy to rozstřídíme. A tak si rovnou položíme. Nebo nějaký blbůstky si tam dáme. V příštím díle bychom měli udělat farmu na zvířata. To jsem se zapl do dalšího dílu. A ještě jsem si zasadil gumovníky. Kouknu se, jestli mi nevyrostly. Pak jsem si tam ještě nechal pejsky, jak jste viděli na začátku videa. Měli bychom zase jít stavět. Vyskačem tam po hlíně, ale musím si vzít cobblestone. Někdo tomu říká cobblestone, ale to je jedno. Já prostě tomu říkám cobblestone. Myslím si, že máme češtinu. Máme, ale to nevím. V dnešním díle si ji můžeme nechat. A pak si ještě doufám, že mi to vystačí. A asi v 6. díle si dáme vykoupat naše pejsky. Pak ještě budeme dělat jiné věci. Zapátím ten farming, jak jsem dělal. Nebo si je vykoupím v 6. díle. Nevystačily nám cobblestony. Takže bychom si to měli něco nakežit. Protože jinak nevím, aspoň aby jsme si nakežili jeden stack. Ale musíme si vzít víc krumpáčů, protože jeden nám nevystačí. A torčky. Torček máme 10. Je hodně málo, ale tak se uděláme ještě něco málo 8 torček. Někdy se to říká u nás, nebo v Minecraftu load. Spíš, že by jsem doporučoval v Minecraftu používat angličtinu. Pokud teda v ní budete extra dobrý, tak ji nemusíte používat. Ale já v ní nejsem moc dobrý, takže ji používám. A tak jsem se zase zaměřil do angličtiny. Tady zase hlína. Máme tady dobrou lopatu, takže ji můžeme využít. Doufám, že nezačíná noc. Nezačíná vůbec. No tak budeme zase kežit. No. Teď máme spíš hodně hlíny než cobblestone. Hlína je taky do Minecraftu hodně použitelná, ale ne na přístroje. A teď třeba tady máme další železo. Doufám, že ho tady je víc, nejenom 2, aby jsme si pak mohli udělat nějaký další brdění a vytěžíme si ho.
Doufám, že ho tady bude víc než 4, protože už máme boty, ale aspoň 5 doufám. Není ho tady 5, ale my už máme železo 1, takže toho tady máme 5. Zase si dáme jednu torčku, aby se nám sem nespawnuli. Budeme zase těžit. Budeme se, kolik máme kamení, protože si myslím, že už bychom mohli udělat trochu našeho domu. My nechceme trochu, ale my už ho chceme dodělat celý. Máme podle mě, nemáme ještě ani jeden stack. Tady to nevím, co je, takže se koukneme, co to je. Tady tohle je hrozně moc. Ale nevím, jestli tady to je moc použitelný nebo ne. Ale myslím si, že to je hodně použitelný. Ale podle mě méně než třeba železo nebo diamant. Myslím si, že se zbývá? Ne. Zbývá se jenom tady, jak těžíme. Protože jsem tady neměl torčku. Tomu říkáme pochodem. Ale to je jedno. Jsem se naučil pár věcí z té angličtiny v Minecraftu, takže je už trochu používám. A tady jsme našli docela hodně dalšího železa. Doufám, že tady ho bude víc než 2. No tak to bychom si z tohohle podle mě mohli udělat tričko železný. Možná. Ale asi jo. Protože jsme našli docela hodně železa. No tak to jo. Z toho si uděláme to brnění nějaký. Asi budeme zase těžit. Docela bych se pospíchal, protože už si myslím, že je noc. Nebo začíná noc. Nebo za chviličku bude noc. Podle mě za chviličku bude noc. Takže by jsem už si měl položit asi postel. Si myslím. Jo, začíná. Nebo už za chvilku bude noc. Jo, nebo ne. Asi ne. Ale máme podle mě taky jeden stack. No, máme víc než jeden stack. A to je jedno. V dnešním dílu bych se moc nevěnoval ani farmaření. A pejsci pořád segej, takže se o dětek nemusíme moc zajímat. Tak nevím, co to mám vyměnit. No tak za torčky. Prostě jsem se málem trefil na torčku, ale to je jedno. Doufám, že v dnešním díle vyrostou ty klubovníky, nebo aspoň jeden. Aby jsme si pak mohli ukázat, jak se dělají nějaký gumové věci. Třeba brgy. Boty by se nám hodně hodily, ale my už máme kůžový. Joj. No tak jsem si to typl dobře, že se budou potřebovat boty. Tak si upravíme střechu, aby v noci, kdyby se spawnuli třeba spideři, aby nemohli na mě ze zhora. I když k ním může tady stát hnedka vedle dveří, a to by se byl nerad, kdyby nám bouchl dům. Podle mě už začíná noc. Jo, docela jo. Takže si asi položíme postel na nějaký místo, kde pořád budeme spát. Tak zrovna nevím. Tak si to třeba dáme semka. A tak už by se mohl. No tak můžu. A doufám, že stihnu dodělat v dnešním díle tu střechu nebo ten dům. Protože by jsem byl nerad, kdyby jsme museli dělat 3 díly náš dům. Protože to by se mnou měl skoro stavět.
Já umím stavět, takže to stihneme za 2 díly. A pokud budeme chtít nějakou velkou pevnost, tak nám to bude trvat hodně dlouho, třeba 20 dílů. Jeden hodně velký hrad. Nebo míň. Ale nejmíň tak aspoň 11 dílů nebo 10 dílů by nám trval hrad. Nějaký malinký. Protože udělat to tak nějak aspoň jako 8 pater. No, nevystačilo nám to, sakra. Už táčíme zase moc dlouho, takže bychom měli zase ukončit naše video. A budu se těšit na vás zase příště. Tak čau!